Teďka v současnosti u těch muzikálů je to v podstatě práce s těmi písničkami z toho muzikálu od A až do Z. To znamená, my musíme se zpěvákama tady ty písničky nacvičit, ale musí se předtím zjistit, jestli vůbec to bude třeba v té formě, jak to je připravené, jestli to bude možné. Protože se může stát, že někdy vybraní protagonisté nemusí odpovídat tomu rozsahu třeba, který je, takže se třeba mění tóniny, takže určitě upřesnit tóniny, určitě prostě zařídit, aby měli ve spojitosti s produkcí, aby měli všechny materiály. Takže všechno tohle, nácvik s nima, kontrola, jestli to umí dobře, kontrola chyb, pokud se něco naučí špatně, tak to prostě vyeliminovat, aby se to opravilo. Aby byl spokojený teda autor muziky a samozřejmě producent, režisér, aby prostě zpívali to, co mají. A zároveň ale mohli dělat přitom to ostatní, protože muzikál není jenom, že se postaví na flek a začne zpívat, ale musí dělat spoustu věcí přitom, hrát, tancovat a všechno možné. Ona tady vlastně hraje, že je jakoby krásná, romantická a pak se rozjede ta rockerka. To znamená, že úplně jako... Často nalí, to je taková krásná romantická, úplně jakoby, jako ta, prostě nechci říkat kdo, prostě úplná naivka. Ano. Jo. A teďka už je, teďka už je, svým láskám dávám černej rám. To už je trošku víc. Bez lásky strádám, umírám. A teďka se teprve rozjede. Moje druhé! Já jsem si zapl vrchní tóninu, tyho, tadyhle, potom to má tady člověk hrát. Moje druhé já na tlác padám, zajdu na panáka, dám si dva, tři, pak to lítá. To musím z tebe úplně vyletět. Vlastně musím každou tu písničku umět zaspívat, prakticky vědět i text, samozřejmě ten text se třeba mění, ale jako jak ta písnička postupuje, všechny harmonické věci kolem toho, akordy, musím to umět samozřejmě i zahrát svým způsobem, protože když to potom se učíme, tak někdy se stane, že ta nahrávka nestačí a nějaké místo se probírá u klavíru, takže musím vlastně umět i ten doprovod. Tím pádem se to celé naučím a pak mě může být líto, že ty písničky nemůžu zpívat, když jsem se naučil. Tak to jsem na to zvědavý. Roli jsem dostal poprvé v roce 2004 tady v divadle Broadway a bylo to ve Třech mušketýrech a byla to pro mě velká radost, protože Michal David vlastně mě tu roli dal za 5 minut 12. Oni zkoušeli už asi 2 měsíce nebo 2,5 měsíce, když jsem teprve k tomu přišel a zpíval jsem teda roli krále Ludvíka a moji kolegové byli Lešek Semelka, Pavel Vítek, takže jsem se najednou vyšvihl, jakoby, byla to jako pátá asi role v pořadí, takže to nebyla až tak zanedbatelná role po těch mušketýrech vlastně. A potom jsem, nakonec jsem se dostal loni k obnovenému Drákulovi, kde teda tam už jsem se o to trošku snažil, tam to bylo jako, že jsem chtěl zpívat, protože se mi tento muzikál Karla Svobody velice samozřejmě vždycky líbil a navíc byl první, ve kterém jsem vlastně kdy zpíval. Tvoje šťastné ze svých objevů lítá ke hvězdám a někdy také zpátky. A co se týká vlastních prožitků, i dovolenou pořídíš na splátky. Tisíce tajemství už padlo a mnoho dalších bude v prsku odtajněno. A přece obyčejný člověk žije s trápením, co nemá ani jméno. Vždycky říkám, že jsem takový dělník v hudbě,
což je takové zvláštní korčení, ale je fakt, že jsem dělal takové různé věci a do dneška vlastně dělám toho víc, není to jedna jediná věc. Tak zpívám ve sborech, normálně klasickou hudbu, i moderní, na koncertech, na deskách ve studiích, prostě děláváme nahrávky písniček do animovaných filmů, dělám do nich, do těch písniček i texty a někdy dělám i hudební režii u těch filmů. Natáčím ve studiích prostě sbory, jak jsem říkal, k deskám, dělám tam taky u toho třeba někdy hudební režii. Píšu písničky, píšu texty, moje písničky zpívá hodně Hanka Zagorová, nebo jí jsem napsal nejvíc písniček, dá se říct. Některé i z texty, někdy jenom hudbu, někdy zase naopak jenom text, prostě podle toho, jak to přijde. Zpívám se souborem Muzika Bohemika, zpívám s kapelou Hanky Zagorové doprovodné sbory, občas s Danem Hulkou na komorních koncertech. Zpívám občas někde v nějakém muzikále, dělám korepetici a v současné době učím na konzervatoři interpretaci na oddělení pop zpěv na Státní konzervatoři u Lidinopové. Slunce, kterému noc rozstmívá, ukryté touhy ve mně jsou. Tvůj dekolt hladý nev, a i když jsem tvůj šéf, chci lásku tvou. Přání velké určitě mám, to má každý. Já bych strašně moc chtěl, kdybych mohl hrát písničky, které zpívám a píšu, které prostě bohužel jsou naprosto odsunuté na vedlejší kolej, protože se živím tím, že dělám něco úplně jiného. Já také padám často k zemi, třeba z polovinu mám snad odtančenou. A zatím nic se nedá vrátit, jako trápení, co nemá ani jméno. Proč nejsem schopen stejně jako jiný prožít zkoušet kousek štěstí s vlastní ženou? To je, co právě nikdo nepochopí, ta neschopnost nemá ani jméno. Jak jsem říkal jednomu svému kamarádovi před časem, že naši mi pořád říkali, že se tou muzikou přece nikdy neuživím. A ten kamarád říkal, no ale to je pravda. Já jsem říkal, no to máš pravdu, ale tehdy člověk od nich potřeboval spíš jako podporu. A on říkal, no a dneska ji potřebuješ taky. Sestry zpívali jsme jako trio, já jsem teda z začátku spíš jako tak jako mručel, protože mi se nelíbilo zpívat text, tak já jsem jenom hučel hlasy, ale výborně jsem se jako amatérsky učil vlastně tvorbu druhých, třetích hlasů, což bylo příjemné. Třeba na svatbách jsem se dával vždycky u basové bedny, poslouchal jsem baskytaru, tehdy jsem ještě nevěděl, co je to kontrapunkt, ale prostě to vedení toho basu mě strašně fascinovalo, že hraje něco jiného, než hrají ti ostatní. Nevěděl jsem co, ale líbilo se mi to. No, potom taky u mě mělo samozřejmě vliv zpívání v kostele. První noty jsem začal číst vlastně, že jsem si vzal modlitební knížky a z nich jsem zpíval písničku a najednou jsem chápal, že ta melodie je podle těch not, tak jsem se naučil noty ještě dřív, než jsem došel do školy. Pak jsem studoval lesní roh na Lidové škole umění ve Zlíně a dostal jsem tam pár ročníků harmonie hudební, takže vlastně teorie. No a tak mě to poutalo čím dál víc a chtěl jsem se učit na spoustu nástrojů, chtěl jsem hrát na trubku, tak nakonec toho byl ten lesní roh a na kytaru a na klavír jsem se pak naučil jako sám, to prostě bylo jako, že jsem hodně chtěl se naučit a zbytek toho chápání muziky je opravdu daný prostě po rodičích, po genetice, po přírodě, od Pána Boha, je to jedno, jak se to kdo zdůvodní, ale je fakt, že prostě spousta té hudby ke mně přišla opravdu, aniž bych to žádal, anebo nějak zvlášť tomu pomáhal. No. Státní živly, chránit klid, bránit klid, v míru poklidně žít. Zpíváte to krásně, ale moc krásně. Normálně. Musíte zpívat, ne normálně, vy musíte zpívat jako tupý policajti, jo.
Prostě, ta choreografie. Úplně před té chodožce, jo. To k tomu sedí. Jakože, jelikož jsme oba bystří. Úplně protiklad toho, co zpíváte. Bystří, jo. Aby to bylo takový, jako tu... Chránit lid, bránit lid, máme v popisu práce. Prostě úplně ta tupost z vás musí kapat, jo. Jedno pravidlo je vážit si každé práce, kterou dostanu, což je... Myslím si, velice důležité pro každého člověka. To by bylo určitě fajn, kdyby si lidi vážili opravdu svoji práce, že pak by si vážili v tom životě těch ostatních věcí určitě taky tolik, jako té práce. Prostě možnosti vydělat si peníze, možnosti se nějakým způsobem realizovat, samozřejmě ukázat, co člověk umí někomu dalšímu. Kus té komediánské krve, podívejte se, já hraju písničku, jo, to tam pořád je. No a v neposlední řadě, že to posunuje člověka opravdu někam, že každá zkušenost, všecko, dělal jsem v životě, dělal jsem u Ponku v dílně, dělal jsem ve Svobodné Evropě xeroxového technika, dělal jsem na poště brigádu, dělal jsem na benzínové stanici, dělal jsem u pokladny v Kauflandu, dělal jsem v JZD, v kanceláři, prostě sekretářku, dělal jsem prostě spoustu prací, zpíval jsem, jak jsem říkal, ve sborech i solo, i prostě někde úplně vzadu, poslední nebo první. Všecko to má prostě váhu. Všechny ty zkušenosti jsou strašně cenné. To je všechno.